Tak tohle, dámy a pánové, byl obrovský, ale obrovský úlet. A sedíme tady už dobrou hodinu po včerejším natáčení a vlastně vůbec říkáme si, co to sakra bylo. Já jsem pak v té hale seděl ještě hodinu sám a vlastně vůbec nevím. Připoutejte se, koukněte se na to a napište nám fakt, co si o tomhle myslíte a co byste dělali vy, protože tohle je díl, který vám dá zabrat, podle mě. Nebo duchové s náma vždycky zůstanou, nebo jdou pryč? Při vyšším vlastně stupni toho, co oni jsou schopni zvládat, tak už to vidíte tu psychokinetiku, jo, že prostě brnkají do věcí a dělají ty smysly. To se mi děje vedle. Tělocvičně. Může se mnou duch cestovat? Ano. Může být na mě nalepený, ať jedu kam jedu? Ano. Zajetí démonů, Conjuring. Takže a z toho jsme si teď povídali. S tou, právě pokud se tam bavíme o démonech, tak to jsou právě ty entity, které vás vlastně můžou posunout, můžou vám ubližovat. Jo, takže to jsme docela blízko. Ano. Sakra. To fakt je. Vidíte se, tady je helma, jo, červená. Šel jsem ven běhat. Tady takhle. Jo, teď to dám zpátky. Přicházím. A ta helma tady není. Tady je. Vy ho vidíte? Jo. Podle mě je tady strašně dlouho v tom případě, protože tady se ty věci děly hned od začátku. Ale pro ně není čas. Tak pro ně čas nic neznamená, pro ně to je... Slyšel jste to taky? Ano. Slyšeli jste to? Dámy a páni, dobrý den, dobrý večer, dobré ráno, dobrou chuť. Mám zde člověka velice zajímavého, na tento rozhovor jsem se extrémně těšil. Mám člověka, který se zabývá zde entitami a nadpřirozeným. Říkám to správně? Ano. Dočetl jsem se někde, že by se neměl říkat duchové. Nevím, proč to někdo říká, já to tak nazývám. Jo, dobře. Pojďte mi vysvětlit, co to vlastně znamená v nějaký malý kostce. To, s čím se takhle setkáváme, čemu většina lidí říká nadpřirozeno, tak jsou to tři typy energie. První ti duchové, je to prostě pozůstatek člověka, když zemře, tak po něm zůstává nějaká energie, která je funkční, která opravdu je obraz jeho života. A ta tady prostě cestuje, funguje, s tou se můžeme setkat. To jsou ty vnímy, že cítíme, že tady babička, dědeček, jo, že děda brácha tady je. Pak další věc je, že se můžeme setkat v úzovkách s obrazem, že oni jsou schopni poslat i svůj obraz někam dál a vnímat, pokud nejsou schopni třeba přecestovat. A třetí taková dost důležitá věc je, že jsou zde takzvané opravdu fakt entity, a to nemá souvislost s živými lidmi, nebo ti, co zde byli, ale je to něco, co je odsud posláno z vyšší dimenze. Jestli vám něco říká channeling? Ne. Channeling je taková moderní věc, kdy lidé se uvedou do tranzu a snaží se hovořit jakoby s někým, že přes něho někdo cizí hovoří. Když se pojedete na internet, dáte si channeling, tak zjistíte, že ten člověk sedí, normálně mluví, ale najednou má jiný hlas, jinak mluví, jinak odpovídá. To je takový to, když vidíme v těch hororech, ne? V podstatě trošku. Dá se to říct, že někdo by řekl, že to je posedlost. Okay. Nejvíc naserete tyto lidi tím, že oni se takhle uvedou do toho tranzu, jsou udělají v té alfě a já si s těma entitama normálně povídám, tak jako kdybyste tady seděl na židli. Tím je krásně vytočíte, protože když proto bohužel máte nadání, tak to takhle funguje. Takže vy se vlastně můžete setkat s těmito třemi věcmi. Každá má nějakou funkci, nějaký vliv, nějak to funguje, nějak nás to ovlivňuje. To mi rovnou nabíjte na jednu otázku, kterou jsem tam měl. Tohle prostě asi není nic, co já můžu vystudovat, respektive co se můžu naučit. Je to opravdu tak, že musím k tomu mít nějaký dar? Musím k tomu být nějak, jako, byl tomu zvolený? Jako? Já už jsem to naučil skoro svoji ženu. Fakt? Takže je to věc, která se dá jako nějak naučit? Jsou tam, takhle, já to pozoruji na tom, že malé děti zhruba do 4-5 let mají pro to normální dar, opravdu vklad. Děti to vnímají, vidí to, proto hodně často řeším děti, že mají s tímhle problém. Takže je to opravdu, my se s tím rodíme. Ale díky té civilizaci toho, jak se učíme, jakým způsobem přijímáme informace, tak tuhle schopnost ztrácíme nebo spíš zapomínáme. Stačí to pouze otevřít. Proto třeba jsou v národech, které mají jiné náboženství na východě, tak tam s nimi pracují naprosto jinak. Máme vlastně opravdu, co je hinduismus, buddhismus, to, co je na Bali, všechno tam v tom okolí, tam se k tomu chovají naprosto jinak. Tam to vnímají jako součást života. Tady se prostě bere, že smrt je něco neskutečného, je to nějaká útrpně a potom je nějaký blážený posmrtný život. Bohužel je to trošku jinak.
Je pravda, že na Obali k tomu přistupují úplně jinak. Tam je třeba svátek, kdy vlastně vykopete ty mrtvoly a normálně s nima pojíte, posvačíte, poobědváte. A jsou tam vlastně jako tak, že vždycky dají k té mrtvole vlastně to, co měl rád. A počítají vlastně s tím, že tam ten duch s nima asi teda pravděpodobně je. Bývá tam často, no. No, Je to tak? to je hustý, to je hustý. Je tu nějaký důvod, proč tu ty duchové zůstávají? Nebo ty duchové s náma vždycky zůstanou, nebo jdou pryč? Ne. Je tady několik důvodů, které vlastně souvisí s tím, že třeba vlastně, když dochází k té fyzické smrti, tak tím, že já jsem tím prošel, tak moc dobře vím, jak to... Počkat. Vy jste prošel fyzickou smrtí. Ano, byl jsem dvakrát klinicky mrtev. Tak to musíme jak rozpracovat tohleto. Jak jako? V 9 letech jsem měl úraz hlavy a Okay. byl jsem skoro 3 minuty mrtvý klinicky. A je to možný, že tohle bylo to první navázání spojení, který vám k tomu teda pomohlo? Mám pro to jisté vlohy a toto v podstatě jakoby nakoplo. OK. Hustý, S zajímavý. tímto pracuji přes 20 let, takhle se tomu věnuju. A teda, jaký je teda ten důvod, proč s náma zůstanou? Jsou tady vlastně věci, kdy zaprvé, když někdo vlastně umírá s pocitem, že ještě tady má něco nedokončeného, že třeba se strachem o blízké nebo nějakou práci, tak vím, jak to na té druhé straně chvilku bylo, že tam se člověk opravdu rozhoduje, kam půjde. Opravdu tam ta chvíle je, takzvaně, jak jsou takzvaně ten tunel, tam ta chvíle nastává, je to fakt kratičký okamžik a postupně dochází k tomu, že on se rozhodne, že potřebuje něco dodělat, sdělit nějakou zprávu někomu. Jenom ohlídat, kolikrát to jsou třeba starost o majetek, starost o blízkého, nedokončená práce, takové ptákoviny, které oni potřebují vědět, že se dokončí. Je třeba touha mít dítě. Je mladá žena, která se zabije, protože byla těhotná, to byl taky případ, co jsem řešil, ale potřeba mít dítě. Až jsem jí dal do ruky svoji malou dceru, tak pak zjistila, jaké to je být naplněna a mohla v klidu odejít. Hustý. Pak jsou lidé, kteří v podstatě zabloudí na té cestě. Umírají a najednou ztratí a jsou tady a neví, co mají dělat. Pak jsou lidé, kteří v podstatě si ani neuvědomí, že umřeli. Víš třeba 6. smysl. Tam až na konci zjistíte, že ten doktor už je po smrti. Jasně. Ale takhle to opravdu je, že oni opravdu zabloudí, ani si neuvědomí, že jsou po smrti. Musím přesvědčovat, že opravdu už umřeli. A pak jsou tací, kteří prostě tady dále tak chodí a škodí na jiné smysly. Takže je to z těchto důvodů. Buď to se ztratí na cestě, nebo se rozhodnou, anebo ani neví, že už jsou po smrti. A když se takhle v podstatě teda rozhodujou, to, co v nich teda zůstává v tu poslední chvíli, vlastně je to pak nějaká jako rozhodovací schopnost pro toho ducha, jak se tady chová mezi náma? Když, jako dejme tomu, když je teda jako třeba fakt naštvaný, a že tady na někoho, jako že se chce vrátit jako kvůli tomu, aby toho člověka jako... Může to být. Jsou tam vlastně, oni fungují hodně na emocích. Jo, tam není to, jak je séria třeba Ducha, různě podobně. Je to předpokládám, že si jako neprocházejí tady dveřma a nedělají svačinu. Nebo jo. Ne, je to, berte to tak, že vlastně je to druh energie, který má různě mnoho mocí. Při vyšším vlastně stupni toho, co oni jsou schopni zvládat, tak už to vidíte tu psychokinetiku, jo, že prostě brnkají do věcí a dělají ty smysly. To se mi děje vedle. Tělocvičně. No a toto je ta vyšší úroveň toho, co je, to když se naserou. Obvykle to, co oni způsobují, je ve vašem okolí, že klasicky dojde, cítíte se nesvůj, cítíte úzkost, jo, chladno, i když to nemá důvodu, jo, je tam nejistota, trošku strach, jo, je tam tak víc těch emocí, to, co vlastně oni tohle stahují. Pokud jsou ve stavu, že chtějí třeba něco ochránit, sdělit zprávu, tak v podstatě nic nedělají, jako úzovka neškodí. Pokud se s nimi komunikuje, vemte si, že oni se fakt ztratí na cestě a to je prostředí, které vypadá, jako když si Frodo navlekl prsten v Pánu prstenu a najednou byl v také šedé obloze. Jasně. Jo, nevěděl, kde v podstatě je, slyšel nějaké hlasy, ale oni jsou v podstatě ztraceni, potřebují komunikovat. Já takhle učím vlastně lidi, když mají někde toto věc, že toto je asi vaše sestra. Povídejte si s ní. A ona mi neodpovídá. Říká, budete to vnímat, že ona vám bude odpovídat. Jsou to emoce. Takže já i takhle učím lidi, aby vlastně si to vyřešili ten problém, pokud je to někdo z jejich rodiny, tak aby si to vyřešili tou komunikací, tím způsobem zpracovat, aby se ty emoce vytratily a opravdu jsou schopni to, co vlastně jste se ptal na to, že buď to jsou v klidu, potřebují jenom něco sdělit, ale pokud dojde třeba to nějaký násilník, tak ten opravdu dělá velký průsery. Nejhorší je to, co já vyloženě nesnáším, je když ovládají děti.
OK, a to se děje teda vlastně v podstatě, jste říkal docela asi jako často, protože ty děti Velmi často vlastně jsou otevřené. Vlastně jsou, protože je vidějí a vlastně cítí. Vidějí, vnímají a pak je to fakt nejhorší, když opravdu ani třeba, když já se setkám třeba s tím dítětem a najednou zjistí, že ta entita nebo ten člověk, který vlastně to dítě ovládá, se mi začne bát, tak ta máma to dítě nepoznává, v jakém šoku, jaký má hysterie, jo, že se úplně změní i v obličeji. A jak to jako tohle vypadá, jako jo, jako že jak se vlastně třeba to dítě chová, nebo ono to, jak ta entita vlastně ovládá jakoby třeba tu osobu, to dítě, dejme tomu. Je to jako tak, že jako, já to známe jenom z hororu, jo, popravdě, co vám budu vyprávět. A je to tak, že už to dítě vlastně poslouchá někoho, kdo je za ním, nebo bydlí v něm. Jak to jako tohle probíhá? Ano, jsou nějaký části? No, jsou to v podstatě opravdu vnímá ty hlasy, vnímá to a dělá věci, o kterých třeba si neuvědomí, že je dělá. Jo. No, je to opravdu tak... Jakože to je jako takový ten hlas, co máte v hlavě klasicky, když si povídáte sám se sebou. Ano. Jo, že dítě najednou je zlé, prostě tříská do hraček, rozbíjí hračky, jo, taky ty věci. Jo, že, a proč to děláš? Já nevím. To dítě to kolikrát fakt neví. Okay. Když něco ho nutí do toho to dělat. A to nejsou dobré, ve které, když já se s tímto setkám, tak to pak nejsem úplně hodnej. Ty kráso. Jak to teda vypadá nebejt hodnej? Jak to nebo, jak... Dobře, dejme tomu, že tamhle Moliáše posedl duch. No, vezmeme tebe, prostě máme tě tady jako... Co byste jako s ním dělal? Jsou lidé, vlastně kolegové, kteří dělají tuto samou práci, někteří na to třeba používají různé přístroje. Neznamená to, že to neumí nebo jsou špatní, ne, prostě každý to dělá trošku jiný způsobem, podle vlohu. Protože opravdu ty přístroje na to jsou, jak jsem říkal, je to energie, která je měřitelná. Když se soustředíte, tak zjistíte, že opravdu je to krásně měřit, jde to dokumentovat. Můžu natočit ducha? Můžete. Fakt? Můžete. Vy prostě natáčíte snížení vlastně energetické kondenzace. Já vám pak něco ukážu, jo. Normálně mě třeba duch přemístil nějaký věci a mezi tím zrovna to tam vypadla kamera, jakože normálně je to kecám, to ukážu. Je to, způsobuje to, je to normální stav, který takhle je, protože opravdu je to tok energie. Hustý. Jo, dochází v tom při kondenzaci vlastně vody, vlhkosti, mění se vlhkost, proto je to třeba zamlžený tvar. Okay. Toto všechno je a funguje to. Není to žádné nadpřirozeno. Když v podstatě zjistíte, jak to funguje, jaká je ta věc, tak už se toho člověk... Takže je to vlastně prostě nějaká, zjednodušeně je to nějaká energie vlastně. No, je to kvantová fyzika. Jo. Takže je to vlastně trošku interstellar. Dá se říct, jo. Pak to už se pouštíme do trošku jiných diskuzí, to už pak zabýváme jistá filozofie a ty činnosti, ale je to v podstatě tato činnost a musíme si uvědomit, že většina těch případů, co tady jsou, tak jsou to lidé, kteří jsou fakt ztracení a jenom potřebují pomoc ukázat tu cestu. Že to není jako, že kdybychom to vzali, jako že těch zlejch entit nebo duchů je tady prostě jako malé množství, jdeme tomu řekneme. Je to tak 25% těch zlejch. Okay. Zbytek to jsou lidi, kteří fakt jsou ztracení, fakt neví, ale potřebují pomoc na tu druhou stranu. Je to prostě v podstatě, no jako jasně. Potřebují něco jako přesně radu, nebo jak převíste na druhý břeh? Buď to jsou lidé, takhle, lidé, kteří, když s nimi pracují a kteří chtějí něco dokončit, tak jim pomůžu to dokončit a oni pak sami odejdou. Jasně. A ti, kteří jsou ztracení, tak jim ukážu tu cestu. To je všechno. A samozřejmě všechny nás určitě nejvíc zajímá, jak to vypadá s těma zlejma duchama. Nebo mě samozřejmě zajímá, jak je převedeme. Klidně pojďme začít tím zlí duchové, ty nejsou převádění. Ty asi jsou odvádění. Jestli když to řeknu ten princip, jak to vlastně probíhá, tak je to taková dezintegrace té energie. V podstatě, když byl, to myslím X-Men 3, tam ta Jane jak rozkládala kolem sebe to prostředí všechny. Je to stejný proces. Fakt, jo? Tu energii musíte rozložit. Není možné jí potom s ní nějak pracovat. Protože ta zloba v tom je. Jak se tohleto jako dělá? To je každý má nějaký jako jiný styl, jak na to přistupuje? No většinou vy mluvíte s tím duchem, musíte mluvit asi nějak, ne? Ano. On pozná, že tam jste. No, sakra pozná. Ne, jsou věci, takže teď tady žádný v podstatě nejsou, to jsme si jistí. A byli jste tady okolo, když jste sem šel? Většinou těch 200 metrů, jako když mě cítí, tak jdu pryč. To je tvrdý. Jsou nějaký lidi, kteří jsou na to citlivější a proto přitahují ty duchy? Ano. To jsem si myslel. Jsem to já? To může být v podstatě kdekdo. Většinou se to stává, můžete přitahovat i když máte nějaké zranění.
Aha. tak snížíte vlastně svoji mentální ostražitost a toho oni můžou využívat. Jo, to jsem někdy dokonce snad i slyšel, četl. Proto mi žena říká, že se vám podívat na ten tinnitus. To mi můžete kouknout, no. A to by jedině, že musel se mnou duch cestovat a sejmout mě na ostrově. Není problém. Může se mnou duch cestovat? Ano. Může být na mě nalepený, ať jedu kam jedu? Ano. Sakra. Takže pak jsou věci, kdy když se děje něco špatného, tak to pak nemusí třeba duchem, oni jsou schopní vlastně třeba než umřou, tak seslat třeba něco jako je kletba. Ale prostě to snížení, je to v úzovkách narušení karmy a těle věci a s tím se dá taky pracovat. Mm-hmm. Ale opravdu, pokud se na vás něco takzvaně nalepí, tak je možné jako cestovat. On v úzovkách třeba fyzicky s váma jako není nalepený, ale na vás nalepený v úzovkách tou energií, kterou si vynesete. Ono to nic neváží, v podstatě skoro, a cestuje to s váma. Tím, že to je, jak jsem říkal, na té úrovni té kvantové fyziky, tak je úplně kde vy jste, pořád to je na vás napojený. Kdybyste si teďka sedl do rakety a odletěl na Mars, tak pořád to s váma bude. Jak já tohle poznám? To, že budete vnímat své pocity. Hodně lidí se v podstatě přestalo vnímat samo sebe. Jsou tady nějaký dogmata, jak má člověk cítit, co má jíst a toto, ale už zapomínají, aby vnímali sebe, jak se cítí po ránu, jak se cítí během dne, jestli najednou, když je celý den v pořádku a najednou přijde nějaký výkyv, no. Z ničeho nic, jestli to je v pořádku. To je ale, to jako a pak se vymlouvají na nic jiného, tak asi si dal blbý kafe, asi jsem snědl něco špatného, asi mě někdo nasedal, ale ono to kolikrát nemusí být tímhle. Můžeme to my jako lajci lidi vůbec poznat? Je nějaká jako možnost, že řeknu si, jako, asi pravděpodobně nebude možný udělat si nějaký jako test, ale jestli na mě nějaká entita leží, a nebo jestli jsem zakletej. Takhle to ne, ale v podstatě, jak říkám, je to vnímání těch vnitřních pocitů. Vždycky, když třeba jdete, když člověk prochází Terezínem, jo, nebo kde byly vlastně tyto věci, tak tam vždycky ta ponurá atmosféra, tyto věci. Jo, a to jste vnímání tohle prostoru, jo, tam přijdete do něčeho, co je šíleně koncentrovaný, tak lidi to začnou vnímat. A když procházíte kolem jedné bytosti a ty lovici, tak si toho lidi většinou ani nevšimnou. Mm-hmm. Kdo není na to citlivý, tak si to nevšimne. Takže opravdu je to zase to o tréninku. Jo, buď to člověk uběhne 2 kroky a je udýchaný, a někdo uběhne půl maratona, tak si dáme ještě. Jo, opravdu záleží, jak to trénujete, ale není to tím, že by proto musely být úplně speciální vlohy, lidé se s tím rodí, akorát na to zapomínají. No, tak to je jasný. Říkám, radši používají telefony na komunikaci, kdyby věděli, jak to skutečně funguje, tak by mohli fungovat bez telefonu. To si myslím, že je dobrý point, protože my jsme to tady řešili už několikrát, jestli je vůbec možné, aby člověk jako v dnešní době v podstatě poznal, jo, co se mu děje, protože je jako hnaný několika stresovými faktorama, co musí udělat, co dodělá a tak dále. Takže jestli je otázka, jestli to vůbec člověk jako může v dnešní době podle mě poznat, jo, že v rámci těho, kolik jsme si do toho sebe navalili a jako komunikujeme asi dost málo sami se sebou celkově mi přijde. Protože bychom ještě poznali, jestli něco nás je to prostě ukázání té cesty, když někomu ukážete správnou cestu, tak po ní půjde. Mm-hmm. Jo? Nebo aspoň se pokusí po té cestě jít. A čím víc jste s tím kontaktu, když v úzovkách, jak jsem říkal, začal jsem sledovat určité věci o běhání, najednou tam přišel týpek, co má tady co na hlavě a začal jsem běhat a Bůh půlmaraton tam je na světě. Je to spojení, že se takhle potkáváme. Ale to jsou věci, že jakmile o tom začnete s někým hovořit, tak si začne uvědomovat ty věci. Začne vnímat ty jeho pocity, to, co vnímá, kde to vnímá, proč to vnímá. Jo? A toto pak ty lidi, kterým jsem pomáhal, tak si opravdu začínají na tom jinak všímat. Třeba maminky s tím měli problém s dětma, děti se bály, táta. A najednou mi volá sám táta. Hele, já jsem to asi začal vnímat. Říkám, to není prostě, jenom víte, na co si máte dávat bacha. Nic víc to není. Takže to není, že by někdo v úzovkách nikdo to neuměl a jenom pár vyvolaných. My to umíme, my se s tím rodíme. To jak lidi se narodí a neumí chodit, my umíme chodit, ale ještě nemáme na to břišní svalstvo, abychom chodili. No. Já jsem si těšil, jak můj synek bude chodit ve 2, v podstatě rok a půl začne slavnostně chodit, aby se vysvížil, že bude chodit kolem stolečku. Prdlajs, on měl 9 měsíců, postavil se a začal chodit. Žádný po 4, nic, prostě z ničeho nic, soupl a začal chodit. Skoro začaly prázdniny a už chodil. No, jo, ale to jsou chodit, končí prázdniny. A to jsou potom takové věci, které, když se zbytečně přeskakují, tak pak to dělá neplechu a i právě proto, že lidi zapomínají na své vlastní pocity. No to myslím, že jako v takové době momentálně žijeme, že opravdu ten čas moc není a všechno nám krade tu naší pozornost. Já jsem se tam chtěl zeptat u jedné věci.
Mohli byste nám odkryt nějaký jako fakt jako případ třeba nějakého démona nebo něco, jak taková věc vypadá, jak se to řeší, jak to něco, jako třeba nemůžete. Nemůžu, jako nebudu jmenovat. No to je to takový krásný příběh, který má i jako dokončení. Loni v srpnu jedna paní na jedné facebookové skupině, kde je hodně maminek, si o tom píše, tak psala, že se nastěhuje do nového domu a dcerka tam vyšiluje jako v pokoji, že tam je nějaký škaredý pán, dělá na ní bu, že v té místnosti strašně něco smrdí. Oni jako nějaká hniloba, taky ty činnosti. A já jsem jenom paní popsal, jako požádal, aby napsala přesně to, co ta holčička říká. Nebo ať klidně nahraje. Aha. Díky tomu, to, co ta holčička řekla, jsem byl přesně schopen identifikovat, o co se jedná. A za půl hodiny to bylo zlikvidované. Pak jsem jenom jel okolo, asi za 3 roku. A jenom jsem té paní napsal, aby mi napíše adresu, že se za ní zastavím, že bych se jenom zkontroloval, jestli to je opravdu všechno v pořádku. No ne, už je to všechno v pořádku. Akorát se nám tady začaly občas hýbat nějaké věci. Já jsem přijel, volal jsem jí, říkám, ale já nejsem u toho domu, který jste mi napsala. A jak to víte? Říkám, protože to nevnímám tady u toho baráku ten otisk toho, co jsem likvidoval. To je někde jinde. A to jsem říkal, to je zhruba nějaký severní směrem, ne? A ona, no, to, já jsem si vás tak trošku zkoušela, opravdu ta adresa je jiná, tak jsem přišel k baráku. No a pak jsme přišli na to, že asi 400 metrů od toho domu je masový hrob z pochodu smrti. Dobrý, no. A pak jich tam bylo 60, s kterýma se musel něco udělat. Když jsem musel otevřít barána, aby šel na druhou stranu a to době klid. Ale primárně bylo to, že ta holčička měla problém, že tam byl někdo, on to byl pedofil, ale tam došlo k tomu, že on nepatřil k těm z masových hrobů, on byl starší a tu holčičku významně obtěžoval. A strašil. Stalo se vám třeba někdy, že fakt jste viděl někoho, jako už se lehce jako nadznášet a takovýhle? Zažil jste něco takového? Nebo to už jsme jako daleko v nějaký fantasy módu, jakože, nebo děje se to vůbec? Může se fakt stát, že ten člověk prostě mění ty hlasy, že opravdu už jako je posedlej extrémně? Ano, to jsou ty jiné entity, o kterých jsem hovořil. To je poslední varianta toho nejhoršího. To je to nejhorší, jak říkám, kamarádka, která ta se věnovala tomu channelingu. Aha. A pak já jsem varoval před tou bytostí, se kterou se stýkala. A pro jí to zajímavá se životem. Fakt, jo. Jo, opravdu ono není vhodné si zahrávat s někým. To je jak v Harry Potterovi. Jo. Nehrát si s někým, koho nevidíte. Harry Potter, největší fanoušek tam asi. Tam je lovodom všechny vlastně to, co by zápisky, to ovládání, ono to funguje. Jasně. Ano, to je. Takže jak si můžu... Je to v podstatě teda, že vám do toho skáču, je to, že tady někdo může naschvál zanechat něco, co ho v podstatě zbudí? Nebo když si to fakt naplánuje, může takhle jako dál jako pracovat s těma lidma vlastně, jako lidi, co uctívají satana a tak dále, ano, jakože tohle jsem přesně chtěl říct. Je to vlastně, toto je forma voodoo. Jo. Taky se řešilo několik těle případů, kde vlastně na lidi byla seslána kletba, ti lidi byli úplně v prdeli. Se to třeba přesně, jak se to jako, děje se něco, že na ně něco padá, jako já si to fakt furt jako snažím jako vybavit, co to jako je, jo. Někdo na mě sešle kletbu, tak nevím, bude mi jako fyzicky, psychicky zlé, nebo záleží na něco dít, záleží na té kletbě? Na té kletbě, ano, co je třeba známá, ta nemohla otěhotnět. Sundali jsme kletbu a bůh je těhotná. Jsou věci, kdy si třeba ani ta kletba, paní, mně se furt děje to. Tak si s ním posedím, popovídám a vlastně vždycky u té kletby se musím fyzicky dotknout toho člověka, aby byl uvolněný, aby byl v klidu. Tam si zjistíte za problém a pak je možné vlastně zjistit, že tak jí řeknu, vy jste měla asi kolem 7 let v první, druhé třídě kamarádku, kde jste se hašteřili a ona na vás byla chvilku zlá, že? Ano. Tak se s ní zavolejte, popovídejte si a takhle z toho, je to vlastně z blbosti, to jsou i děti, umí toto krásně narvat, ani neví. Výhoda, že tady tyto věci, co jsou, to jsou kletby, které vám někdo takhle sešle, třeba ani neví, že to udělá, to vám škodí, dá se to odstranit. Taky se setkal s kletbou, kdy jedna holčina, která věděla, co dělá, tak na kluka navadla kletbu, protože se choval holkám jako fakt jako totální prase. Takže a mu to hodně škodilo. A to znělo, že dokud on se nezačne chovat opravdu k ženám tak, jak se sluší a patří, tak ta kletba z něho nespadne. A mě prosil, ať ho sundávám. Říká, ani hovno. Za prvé byla to těžká kletba, takže by mě ublížila, kdyby já do toho šel, to bylo poznat. Říká, dokud ty se nenaučíš pracovat se sebou a s ženama, chovat se k ním opravdu, že to je bytost, ne, že to je kus hadru, tak se nemáme o čem bavit. A pak je třeba tady to voodoo, to zase vlastně funguje tak, že opravdu, když někdo sesílá z toho voodoo tu kletbu na někoho, tak do toho musí vložit svou energii. Takže podle toho se dá krásně vystupovat, kdo to je a proč to dělá.
A musí to být člověk, teda asi nějaký znalej těch jako kladeb vůdu. To už je nějaká jako vyšší magie? Nevím, Není co to to vyšší, je? není to vyšší, není to vyšší. Může to prostě normálně někdo, sakra, snad jsme nedali někomu návod. Není to tak jednoduchý. Nebude to tak jednoduchý. Není to tak a tím, jednoduchý. že on odvádí tu energii, on ní sám přichází? Ano, může mu to ublížit. Takže mu to může ublížit taky. Ano. Takže vidíte, nehrajte si s žádným vůdu. Mám tady takovou zajímavost, jo. Mě zajímá, koukáte na horory? A ještě k tomu rovnou něco mám, jo. Jsou ty věci založené na nějaký realitě a třeba stalo se vám, že vás někdo z nějakých jako televizních producentů oslovil, abyste jim v tomhletom ohledu poradil a tak dále? Nebo... Tak za prvé, to, co se v televizi ukazuje, není až tak neskutečné, jak si to člověk může myslet. Sakra, to jsem nechtěl slyšet. I když to čarodějnice z Blair Witch, tak tomu jsem se trošku smál, ale jako byl dobře scenaristický poskananý příběh, který jako z toho dělal. Bohužel některé věci z toho se skutečně dějí. Můžeme zabrousit co? Jako třeba můj nejoblíbenější horor je Zajetí démonů, The Conjuring. Takže a z toho to jsme si teď povídali. S tou právě pokud se tam bavíme o démonech, tak to jsou právě ty nity, které vás vlastně můžou posunout, můžou vám ubližovat. Jo, takže to jsme docela blízko. Ano. Sakra. To fakt je. Žena si to pouštěla, já jsem se na to taky koukal, trošku jsem se tomu smál, že byl jakýsi pořád, nebo jakási série, že v Americe byli lovci duchů. Byly různé prostory, kde dávali kamery, natáčeli duchy. 60% z toho, co dělali, tak bylo nasimulovaný. A když už se opravdu skutečně dostali do zóny, kde narazili, tak ani netušili, v jakém průseru jsou. Jo, že to nebyli úplně lovci. Nebyli lidi, kteří tomu nevěřili, když se dostali do spáru, fakt opravdu čarodějnice, je tam provázela. A bylo to z nich to jako úplně cákalo, že jim chce ublížit. Tak vůbec ani nevěděli, v jakém velkém průseru oni se dostali. Některé věci fakt natáčeli, simulovali, do některých míst, kde byli, kde se staly nějaké věci, tak tam opravdu natočili a to bylo vidět, že jsou z toho opravdu trošku mimo, jo? Šířený zorničky a nevím, co se děje, nevím, proč se to děje. Jo? Takže opravdu, když si někdo s tímhle zahrává a neví, jak se proti tomu bránit. Vy jste v klidu, když to potkáte teda v podstatě, no. Protože už to jako... No v klidu, to většinou klasicky to, co je reakce, že mi naskočí husí kůže a tyto činnosti, ale jako vím, jak s tím pracovat, jak se tomu bránit. Jo? Takže proto jsou oni tak v háji v podstatě. Zatím tady největší zážitek se stal, když, jak jsem říkal, děti mají tu možnost někdy zcela zákeřně otvírat tu bránu. Mm-hmm. Ale protože to není úplně, tak ji třeba v podstatě, když lehce otevřete dveře, ale ne úplně. A jak jsem říkal, je to ten prostor, když je Frodo má ten prsten, takže je v takové šedí. No. A teďka si představte, že v tomhle prostoru najednou zapalíte fakt jasné světlo. To je, jak když můry potom letí na ten prostor a teďka si představ, že ta brána není průchozí. Takže co se stane? Najednou ze širokého okolí se jich sletí trošku víc a vy pak přijíždíte k jednomu objektu, k rodině. Široko daleko je těžká, hnusná, vlhká mlha, teplota klesne o 14 stupňů, ostatním se dělá mdlo a bavíme se pak už o 1000 případech. Cože? No, tam bylo přes 2500 jich tam bylo. Ty kráso. To mi zabralo 4 hodiny práce. Tak to je docela dobrý za 2500 z duchů vyhodit za 4 hodiny, to myslím, že je docela bravurní. To nestihnete vystěhovat ani stadion. ani Mejdan, když skončí brzo, jo, a říkáte, děžte domů, to někdy je to náročný, protože v podstatě tam to funguje, takže opravdu je potřeba nějakým způsobem, to není to, že otevřu bránu a běžte všichni ven. A to má nějaké propojení a to musí nějakým způsobem korigovat. Vždycky je to závislé. Musíte je odbavovat po jednom? Po určitých skupinkách. Nebo mají třeba nějaký vůdce silnější, se kterými se ne... Každý tam je vlastně nějak za sebe. Co je sem táhne? Proč sem chtějí, když to vidí to světlo? Proč chtějí zpátky? No, protože, říkám... To jsou ty nedořešený případy? To jsou ti, kteří jsou ztracení a neví, co mají být. Jo? To, že vás hodíme jako do pralesa a najednou nevíte, co dělat, tak jako začnete bloumat sem, tam. No, já hlavně vylezu na stom, nebo vlastně ani nevím kam, protože jsou všude hadi a ale pro ně není omezení. Oni si můžou procházet, má prostě to energie, která vlastně funguje. Je to něco jak neutrina, která si může procházet čímkoliv. Jo, někdy jsou vázaní na místo, třeba na dům, kde bydleli, ale po určitém času získávají tu schopnost většího rádiu
se pohybovat. Takže vlastně může to být i tak, že duch, který se sem dostane, se vlastně nemusí vázat jenom na ten člověk a může se vázat na člověka, ale váže se třeba i na ten prostor Ano. a v tom prostoru prostě je to z nějakého důvodu třeba, že tam bydlel? Ano. Je to dost častý asi? Ano. Jo, že tam bydlel v tom bytě, že mu to nějaký příjemný. Že jsem třeba kluka v Karlových Varech, který měl, rodiče psali, že má problém, že z nějakého důvodu neměl žádné zranění, najednou má těžkou travou krve. Najednou má tyto zdravotní problémy. Poslali mi fotku a říká, vy bydlíte ve výšším než jako 5. patře? Ptali se proč, jo? To zatím třeba jenom fotka byla, tak už jsem tam přijel, tam prostě starý pán se umřel a bloumal a s tím klukem si jako povídal, ale tím, jak byl v blízkosti, tak mu hodně obližoval. Mm-hmm. Takže ten kluk měl vlastně všechny ty záněty, ty problémy měl z tohohle. Často, když je toto neřešený, jako u dětí, a u nich to zůstává, tady ta posedlost, jo, to je v blízkosti duchu, tak to potom končí to, že ty děti si sami ubližují, samé zhohování, končí to i fakt i sebevraždama. Jo, není to legrace toto podceňovat, jo, že ty děti mají třeba, že se rozhodli, že si budou ubližovat. Ono to může mít i jinou příčinu. Takový to normálně klasicky, jak říkají, že mají toho imaginárního kamaráda, který cestuje s ním. Řešil jsem... Tak jsem viděl xkrát. Řešil jsem příběh, že psala maminka, že holčička si furt s někým v pokoji povídá, hraje si a toto panenkou. Tak začíná strašně, každý strašný horor. No, ona si povídala a v podstatě se ptají, co to je za holčičku, tak jsme si dopovídali a pak já jsem přesvědčil, aby si s ní ještě pohrála, povídal a řekla jí, protože jednala se o holčičku, která v 50. letech byla umístěna s tuberkulózou do sanatoria, nebo do nemocnice, protože to, co jsem s ní zjišťil, tak tam byly vidět pláště. A je tam donosili, asi tam přišla už hodně pozdě, protože doktory řekli, že rodiče musí do práce, že teďka tam bude s nima, ale ona fakt velice brzy umřela. A čekala na ty rodiče, až si přijdou z té práce pro ní. A celou tu dobu si pak hrála s tou holčičkou v tom pokoji a komunikovala s ní, takže pak ty holčičky se fakt rozloučily fyzicky a ze soumraku ona odešla a byl klid. Ty kráso. Ale tyhle ty vlastně, když to takhle řeknu, tyhle duchové teda nemají žádný problém jako s náma. Ty s náma prostě jako žijou a chtějí vlastně jenom naši pozornost a nechtějí opravdu stačí kolikrát to je, že i když jako třeba ho nevnímáte, to tak stačí opravdu, když tušíte, že tam asi něco je, tak povídat si s ním opravdu nedělat. Ty jsi toto ne. To já dělám, asi s ním co pro tebe? Jo, ale to je, když si povídáte s kytkama. Jo, kytka to vnímá, tyto věci. Jo. Komunikace je to o tom, že vyjádří tu empatii, tu emoci a jim to fakt kolikrát stačí. Oni si pak potřebují fakt jenom třeba popovídat, jako něco vyřešit, zeptat se, kolikátýho je a je to. Tady vlastně furt jako já eskaluji mezi dvouma věcma, že vlastně já v podstatě dost těžko asi poznám, co ten duch po mně chce, jo. Jakože vlastně, když to vezmu z pohledu, jakmile se začnou hýbat věci a jako něco se děje a už vnímám, že tam se mnou někdo je, můžu já rozeznat, jestli je fakt ten teda duch jako špatnej nebo dobrý a co po mně chce, protože asi vlastně, jasně, řekli jsme si, že budu mít nějaké jako pocity, možná se mi něco občas bude dít, ale co když já nejsem schopný furt tu věc v podstatě vyhodnotit, jo? To prostě, jako může to být spousta lidí, říkám, vezmu někoho, kdo bude fakt v totálním pracovním návalu a vlastně jako neví, jestli má špatnou náladu z tohohle, nebo jestli má třeba dobrou náladu z tohohle. Dokážu já přijít na to, nebo můžou být nějaký znamení, ještě možná jinak, můžou být nějaký znamení, který mi jasně ukážou, ale pozor, tady už to jako začíná být fakt blbý. Pak už je to jednoduchý zeptat se, buď to pokud takhle na komunikace, jo, s tou entitou. Ale jestli chceš pomoct, chceš povídat, tak třeba posuň tu plechovku. To jsem dneska zkoušel. Jo. Řekl jsem jen teda o čísla do sportky. To vám nedají. To jsem zkoušel taky. Zkoušel jste to, já jsem dneska říkal, hele, dejte mi čísla a pak začal nějaký divný zvuky. Já říkám, dobře, zapnu stopky a vždycky za škovou dejte, když to správný číslo, jak jsem si je zapsal. Ale já jsem to nezapomněl vsadit, ono už je poslední. Jestli to dneska vyjde ty čísla, tak se fakt zabiju. Ne, tady tenhle ne, ale opravdu je ta běžná komunikace, to, co zde, že oni jsou třeba frustrovaní opravdu s tím, že je třeba nikdo neslyší. Aha. Že oni na vás křičí, ale vy je nevnímáte, proto jsou třeba naštvaní, proto vyhazují věci ze skříně, oni potřebují pozornost. Já vám normálně něco ukážu, jo. Já to pak normálně to pošlem pak. A já si dám tady snímky obrazovky, asi to je jenom.
A ukážu vám, jak se normálně za 20 minut přemístila moje motocyklová helma. A byla úplně na jiném místě a stála proti tomu místu. A ještě to bylo jako rozložené. A koukal jsem se, jestli tam třeba někdo byl. Nebyl tam nikdo. Vidíte se, tady je helma, jo, červená. Šel jsem ven běhat. Tady jakhle. Jo, teď to dám zpátky. Přicházím. A ta helma tady není. Na takovém kovovém držáku nemohla spadnout. A sedí tady ta helma. Až a přímo proti tomu rovně posazená. A ve prostřed tady jsou klíče, které tam nebyly. Tady je. Vy ho vidíte? Jo. Fakt? Proto mi lidé posílají třeba fotky. Protože tenhle ten obraz jednou skončil na druhý konci tělocvičny. Nějaká holka. Holka, jo? No to je ženská. Vysvětloval všechno. Ne, si mám srandu. Já ukážu, co dělal pes, jo? Do 30 let. Aspoň mladá, no. Klidnější nejsem, počkejte, chci ukázat, co dělal ten pes. No jako prostě ten pes tím směrem brutálně vyl, ale jakože brutálně. Jo, koukejte. Uslyšíš. Povídá si s ní. Kámo, já úplně mám slzy. Vidíte, na to místo, kde je ta helma. Úplně brutál. Co na to říkáte? Normálně si povídají. Povídaj si. To není normální vytí psa, to je komunikace. Já ti to říkám. Já jsem mu to nechtěl ukázat, protože on je strašně strašmitel, on by tam nikdy se mnou nešel natáčet. Já vám třeba ukážu fotky, co mi posílají to. Hustý, ne? Jako my vám to pak dáme my to tam dáme vlastně, že jo? Já vám třeba tady, jo, vám vlastně, když mi píšou ženský, tak vlastně toto, co mi třeba popisují, jaký mají příběhy, co mají za problémy, jo. Toto, že v podstatě to jsou obrovské litanie, jaké jsou průsadu, co jim to doma dělá, jo, jak to ovlivňuje jejich dítě, jo, takové ty věci. Jo, pošli mi tady soubor fotek, zbyto její babičky, a zrovna tady je. A já jim akorát řeknu, že to je vlastně, někdo jsem jim napsal, že to je někdo hodně blízký té paní, který s ní dlouhodobě byl a potřebuje s ní komunikovat. No to je sestra, co před pár lety zemřela, Růženka. No, tak si s ní povídejte. To pořešený. Hustý. Jo, takže A vy takhle poznáte, jako, tak mě tam asi... nesmí to být s filtrem, jako když si to jako na to dá jakýkoliv filtr, čo nebyla tak Mě slečna teda do 30 let nic tam nedělá, kromě toho, že mi přemístuje neustále věci. Takže toto se potřebuje s něčím pomoct. A je tam očividně jako dlouho, co? Proč tam je? Jen to řekni, proč tam je, a tak to z toho asi nepoznáme odsaď takhle, ne? Když si s ní popovídám, tak budu vědět. Fakt? No, Že to tam doma budeme muset doma přejít a dotočit to. To budeme vedle to doma dotočit určitě. Já jsem myslel, že je právě docela, a my to ale teda okem vlastně nevidíme, jakže vy to vidíte? Říkám, protože to je to vnímání toho polarizovaného světla tady té energie. Nevím, proč to vnímám. Od té doby To prostě je asi nějaký fakt dar? Od té doby první klinické smrti to má prostě. Je to vnímání aury u lidí a tak. To je všechno v tom. Když má někdo nějaké zranění... Můžete nám říct, jestli máme v pohodě auru, nebo jestli máme nějakou nakousanou? Z aury vlastně to, co je běžně, zase každý váš orgán má nějaké elektromagnetické pole, které je možné vnímat. Jo, takový druh mozkového živočicha, streček, umí nebo vidí polarizované světlo. A to je všechno. Okay. Takže vlastně i když jste oblečený, tak pořád vaše tělo vydává nějaké elektromagnetické světlo, nebo vlastně ten výboj, který se nějakým způsobem reaguje. Na to třeba i žraloci reagují u ryb. Takže zase není to nic nadpřirozeného, je to obyčejná biochemie a je možné to vnímat. Je možné vidět, jestli je člověk v depresi, jestli má nějaké mentální poškození, jestli je třeba slepý nebo má něco se srdcem. Jo, tyto věci. Jo, všechno, každý poškozený orgán má nějakou barvu, nějak se projevuje, jo, třeba zranění, zlomenina, jsou třeba žlutá barva. A navíc každý, kdo je na to citlivý, on ty barvy má jinak přiřazeny. Takže když já třeba vnímám zranění jako žlutou barvu, tak někdo, kdo se tomu taky věnuje, kdo to umí, tak on to jako žlutou barvu nevidí. Neznamená to, že to neumí, ale protože jsme si to v té hlavě naučili jinak. To je všechno. Vidíme, co vidíme, no. Jo, takže je to to. A to já to poznám podle toho, jak chodí, no. Jo, ale to je právě ta empatie vlastně v těchto věcech. A i proto vlastně se vnímat si, kdo tam je, kdo tam není, tak říkám, to je automaticky. Já to prostě vnímám, není to očima. Jsou případy lidí, kteří se prostě začali nějakým způsobem, když oslepli, tak vnímají vlastně černým lalokem, jako přijímají tu energii trošku jinak. Nepřečtou si noviny, ale ví, že tam třeba někdo v místnosti je, že
třeba sedí tady až zrovna hýbe hlavou. To je možné vnímat. Zeptám se, vy jste třeba takhle lidi, kteří vlastně vnímají entity a pomáhají jim na druhý břeh, v podstatě posílají někam pryč ty, kteří tady být nemají nebo škodí. Je to nějaká skupina lidí, kteří se jako znají mezi sebou, potkávají a řeší to? Zatím já tu zkušenost nemám, i když jsem se snažil. Vím, že třeba, když si napiš na internetu pan Drábek z Brna, tak ten v podstatě, on má tým na to lidi jezdí, fungují, mají na to přístroje, byl u pana Krause a prostě i to, co tam popisuje, to, co má ty příběhy, to, co on vnímá, je přesně to, co zcela potvrzuju. Jo? A jak říkám, on má na to třeba i více přístrojů, protože se tomu má možnost více věnovat. A to děláme úplně bočák, když někdo potřebuje pomoc. Každý k tomu má prostě teda jiný přístup, ale snažil jsem se dostat do nějaké takové té skupiny, která jako píše nadpřirozeno, že bychom nějak si třeba v ní zkušeností vůbec ne. Jo, je tam hodně velká skepse, tyto věci, protože pořád se na to lidi dívají skrz prsty, že jako ty nejseš normální, ty jsi magor, že vidíš tyhle věci. Jo. Mně to nepřijde jako normální. Když já vidím, pracuji s dětma, který jak to vidí, jak to vnímají, takže vím, že se pak ty děti, které se narodí... Je to něco, co jsme si jenom zvykli prostě třeba nevnímat, jakože asi je to jako v dnešní době platí jako v podstatě za vším vědecká studie a to, co jenom vidíte, to je pravda. Že? Takže... Byli jsme na návštěvě, když mi Musinkovi byli 3 roky a tati, proč je tam ten pán, proč se na nás takhle kouká? A všichni se takhle otočili. Jaký pán? Kristiánku, o tom si popovídáme později. A nekaz nám jí, co tam je za pán? A říkám, bohužel tam je pán, co tam prostě je. Ale tam nikdo není. No, živej ne. A už to bylo. Měli jste normální, že? A pak přišli. Jsme se teda pátrali, on se tam, když si oběsil jeden pán, asi před 30 lety na půdě. A on měli podkrovní byt. A v pohodě tam s nima žil, nic jim nedělal. Nic jim nedělal. Jako to nemusí být vždy, že vám škodí. Jasně. Jo, to... Myslíte, že tady mezi náma je teda jako hodně jako vlastně, takhle vlastně duchů ztracených nebo některých, kteří tady chtěli zůstat, že tady mají nedořešené věci. Tady je to fakt jako v podstatě, můžeme říct 1:1? Ne. 1:2, 5? Zhruba 5:1. Na 5 živých je 1. To je dost, jak se... To je dost. To je docela dost. Občas je taková legrace, že... To je dost. Jsou také případy, kdy žena přijde jako z ložnice, jde vyšší prádlo a máš tady zase zájezd. Tak už víš, že... Máte zájezd? Takže kam chodí za váma? No, že jich přijde trošku víc, tak jim musím otevřít bránu. To je hustý. Dávno, jak to vypadá, veď? No, to řekni. Jak se otvírá ta brána? Pardon, že zaskočím takhle. To je v podstatě mentální otevření časoprostorové brány do jiné dimenze. Jak to ale uděláte? Víte, co nás to hrozně zajímá. Vy jako jste na tu bránu nějak napojený, nebo máte telefon? Umím to otevřít. Jak se to asi nám nevysvětlíte, co? Četli jste Nekroskopa? Víte, Brian Lumley. Nekroskop. Znám tu knížku, ale nečetl jsem to. Doporučuji, je to parádní, je to nádherný horor. Má to asi 7 nebo 8 dílů, který Napiš si to. Nekroskop Brian Lumley, který tam popisuje, sice některé věci jsou trošku přistřížené, ale to, co je klíčové, je, že tam popisuje vlastně činnost německého matematika pana Möbia. Díky němu máme Möbius smyčku, to vlastně je nekonečno. A vlastně on tam nějakým způsobem popisuje způsob otvírání jakoby dimenzionálních jakoby otvorů, kterým je možné něco dělat. Takže já to buď tu bránu vytvoří v nějakém prostoru, který je, když je blízký, aby ti mohli projít, anebo to umístějí na kovové předměty, které jsou to je vodivé. nějaká forma meditace v podstatě? Ne. Můžete představit, nebo jak to? To se prostě dotknu lampy a je to otevřený. Ale... Tak když se naučíte běhat obuvání tkaníček, jo, to... Jakože to vůlí, mysli, myšlenky. Ano, mysli. Koriguju, pak spočítám, kolik prošlo, zavírám. To je hustý. To je hustý úplně. Když jsem byl u té vlastně party těch lidí, kteří se zajímají tím přechodem, existují i party, který vlastně chtějí, aby zlí duchové ovládli tuhle planetu. Jsou takový, jako můžeme si říct, že jsou to ty sekty, které vidíme v televizi. Je to něco takového? Setkal jste se někdy s takovouhle partou? Nebo oni o vás asi možná třeba i vědějí, jakože třeba vyhrožili vám nebo něco. Víte, co myslím? Ne? Takhle, vím o nich. Možná teďka mě budou vědět. Protože zase... Nešajte raně, jo? Ne, v tomhle vím, že ale když se setkávám s těma lidma, když vidím, že třeba někomu bližujou,
tak to řeším. Zatím nejvzdálnější, co jsem takhle řešil, bylo v Kalifornii na dálku. Fakt, jo. No. Jak se to řeší? Zamířím, to je kvantová fyzika, takže tam jedno, jestli já sedím v úzovkách u sebe doma a řeším něco tady v Plzni, nebo řeším něco tady, jo, to jsou, teďka jsem něco řešil se Saskatchewanu v Americe na dálku. Jo, a to jsou věci, ono to fakt nemá, tím, že to je ta kvantová fyzika, tak to nemá omezení prostoru. Já tam nemusím fyzicky být. To je, když máte vlastně v buddhismu je astrální cestování, je to úplně stejný případ. Vy jenom umístíte vlastně vaši energii a můžete to cestovat. Pro vás pak není prostorové omezení. Proto říkám, že vy můžete být... Nám to ještě úplně rozsekal ty hlavy. My pojeme dneska spágl s číslama a nám pojedou okolo hlavy. A do toho půjdu tělocvičně, tam na mě bude mluvit ten duch. Toho ducha můžeme vyřešit. To na něj půjde možná kouknout. To je zajímavý. Jako je to fakt zajímavý. Já jsem si jako říkal, jestli opravdu existují nějaký kruhy opravdu, nějakých sekt, který se opravdu snaží sem dostat, dejme tomu, můžu říct satana? Existuje satan? Je ďábel? Víte co? Já jsem nepolíbený, já prostě, mě v hlavě to běží. Musíme se, to už se bavíme nejodlišeji trošku o filozofii. Většina lidí si myslí, že přichází do nebe, že tady, že v nebe nějaká odměna. Ono je to v podstatě v tom, že my jsme tady, naše duše má nějaký vývoj a na to, abychom se v tom posunovali, v té duši, tak musím plnit nějaké zkoušky. Takže když prožíváme život, tak musíme splnit zkoušku. A když tu zkoušku splníme, můžeme v úzovkách jako jít dál. Je to jistý princip buddhismu. No a když ho nikdo nesplní, tak by to tady škodí, zastaví se ten vývoj a pak hledá cestu, jak se dá posunout. Protože to je přirozený vlastně proces toho vývoje, to dostat se na tu. A zase je opravdu taky ten stav, že, jak jsem říkal, jak je ten channeling. Jasně. To neskoušejte, prosím vás, nikdo, jo? Ani channelingy. Ne, tak lidé to můžou, jsou lidé, kteří s tím fakt umí velmi dobře pracovat. Můžu se teda spojit s někým ze své rodiny? Nefunguje to takhle, protože jakmile vy se dostanete na druhou stranu, tak už nepřímo vnímáte to, jako tu vazbu na svoji rodinu. Jo. Takže si nevybírám v podstatě. V podstatě to je to, že lidé se smrti takhle obecně bojí, ale smrt je to nejkrásnější, nejsladší, co v životě zažijete. Fakt? Ano. To umírání, ano, to umírání je horší. Jo? Prostě když prožíváte tu bolest těsně, ale ten okamžik, kdy dojde k té smrti a vy opouštíte to tělo, to je to nejkrásnější, co je. Proč si nic nepamatujeme z toho předchozího života? To je fakt pro mě zajímavá otázka, protože já bych si ty životy vlastně chtěl pamatovat. Ale pamatujete. Dá se k tomu dostat. Fakt? Jak? Třeba moje žena furt měla nějaké představy, nějaké pocity, tak jsme si chvilku povídali a pak jsme dospěli k tomu a pak se to všechno otevřela. Můžeme to zkusit na mě? Je to na trošku další sezení. Dobře, myslel jsem si to, že to nevyzničíme. Není to, protože tam jde o to, není to žádná hypnoza, není to nic, protože to je škodlivý, ale opravdu je to o tom se uvolnit a povídat si. Dá se to prostě říct a zjistit, jak hluboko. A zase závisí, čím je člověk v úzovkách na vyšší úrovni, tím víc si uvědomuje to, co už má za sebou. Může mi to pomoct v tomto fázi třeba díky tomu uvědomit si věci, které jsem prožil a nabít vlastně i ty vlastní zkušenosti, které jsem nažil z těch minulých životů, nebo si jenom uvědomím nějaký záblesk, co jsem byl a vlastně si ten život nepamatuju? Dáte si ty záblesky do pořádku, ale vám teďka ničeho nejsou, protože vy jste pokaždé v tom předchozím vodě tvořil nějakou zkoušku. A vy neděláte nějakou kontinuální nit, a vy pokaždé začínáte v úzovkách. Takže každý můj cyklus života, co nastoupím, je vlastně jenom nějaká zkouška. Tak. Jak se to nazývá? Duše? Duše. Opravdu to tak. Někde se tomu říká tetanu, jo, že to je vlastně jo, že jsou různé věci, jo, že proč třeba dochází k tomu vyražení, jo, že kde jsou ty činnosti, kde se to dá jako opravdu i zaměřit, jo, že někdo měří duši, jo, kolik váží opravdu skutečně duše. Je to prostě kus energie. Takže když mi budou lidi tvrdit, že jsou těžký, že mají těžkou duši, že nežrali potačí mekáče. Ne, duše zase tak těžká není, ale... Ale duše je fakt velmi mocná. Musel odlehčit trošku. Jo, proto se říká, že vlastně ta somatika, psychosomatika je fakt velmi účinná, protože to, jak tu
vnitřní energii sám sebe naladíte, tak to má vliv na to tělo. Když Můžu někdo... já i, sorry, mluvám se, dokončte to. Mě tam úplně cestují ty myšlenky. Rozumím, jo, jenom prostě to, že když opravdu lidé začnou mít negativní myšlenky, tak si sami sobě ubliží v první řadě a pak začnou ubližovat tom okolí. A proto jsou lidé, kteří jsou celoživotně optimisté, ráno se zbudí a říkají si, to je dneska krásný den. I kdyby třeba hořelo zrovna vedle něho, tak pořeknu, to je pěkný den, pojďme to uhasit. To je aspoň teplejší. Jo, ale jde o to, že pak je to v tom, co dávají k sobě, tak dávají do toho okolí. Pak máte spoustu lidí, kterým se furt něco kazí, něco rozbíjí, kytka tam neroste, jo, dáte jim kytku, za 4 dny to uvadne, auta rozbíjí, jo. A pak jsou lidé, co mají třeba mobil 15 let, až mi někdo přijde, prosím tě, mohl bys si ten mobil vyměnit? Jo, nebo jsem přišel do obchodu a chtěl bych tomu novou baterku. Pane, nevyrábíme. To je 10 let starý mobil, kupte si nový. Je to strašná baterka. To je relikvie smrti. No, takhle mi říká, jo, takhle mi to v obchodě koukala. Kde jste to vzal? Říkám, mi to funguje, to volám. Jo? Relikvie normální prostě tam byl. Jo, někdo takhle má, takže je to o tom vnitřní, jak se k tomu staví k tomu. Dokážu já vlastně nějak poznat to, co je mým cílem tady na té planetě? Nebo jako v podstatě máme všichni stejný ten cíl? Je to dejme tomu, být na svý okolí hodnej a vytvářet tady hezký věci. No, máme každý nějaký teda úkol, poselství. Každý má nějaký úkol, to poselství, v úzovkách je to osud, ale je tato v úzovkách, každý má tu zkoušku prostě jinak danou. Ještě se nebá, kdo to rozdává ty kostky, to už se fakt dostávám někam jinam do jiné. Víte, kdo je rozdává? Tuším. Tuším, už se s ním mám tu možnost setkat, ale... A to si pak můžeme povídat zase úplně na jiné téma, to vlastně souvisí s tím prvním prožitkem. Ještě jednou určitě. Ale tam už je to trošku náročnější téma, jo? Když je člověk na té druhé straně, co se tam všechno děje. Ale je to v tom, že... Nastínit lehce, jo? To je fakt na trošku širší téma. Ale tam jde opravdu o tu náležitost, že nikdo vám neřekne to, co je konkrétně váš osud, nebo to, co máte přesně splnit. Jo, jsou lidé, že v úzovkách se řekne, proč třeba umřel. Jo, proč někdo třeba v 15 letech umřel. V úzovkách je to, tady nebyl ani proto byl zkoušku, ale aby třeba ta jeho smrt, to, co třeba tady zanechal, bylo příčinou zkoušky pro druhé. Ale je to fakt strašně propletený. Mm-hmm. Není to tak jakoby jednoznačný, není to tak jednoduchý. Takže vlastně odehráváme jsme figurky na nějakém hracím poli a... Ale sami si to uvážíme. Hodně lidí, jako když třeba se sám rozhodnete, dobře, že... jsme vlastně NPCčka, vlastně, který nevíme vůbec, co děláme, ale jsme teda... Ovlivňujeme z nějaký části svý osudy teda, asi nějakým, ale přece jenom máme z nějaký části teda předurčený osud. Je osud nezvratný? Viděl jsem totiž nezvratný osud. Poté, co kdysi jsem věřil, že si to můžeme určovat. Pak jsem potkal svoji ženu, která má vždycky takový dobrý předtuchy, že třeba já na Vánoce dám dárek, že jdeme někam na dovolenou. Za půl roku. Nic se neděje. No to rozbalí. Stejně nikam nepojedeme, uvidíš. Covid. A ani nemohla o covidu vědět. Jo? A vždycky, když ale něco řekne, že se něco nestane, tak to přesně jde do puntíku. Bylo by to divný, kdybyste si nenašel takhle Libuši. Nebo Libuše. Ne, ale funguje jako perfektně jako zasilovač. Aha, super. Jo, že třeba v její blízkosti je třeba v úzovkách telepatie je významně zlepšena. Umíte telepatii? Taky. Můžeme se mu dostat do hlavy? Ne. Jemu. Proč mě? Proč ne? Zase odbočujeme, to jsou věci, kde v těch filmech je, že telepatie, že já takhle udělám a proberu si všechno to, co máte v té palici. Ono to funguje jinak, že v podstatě je to, když na něco myslíte, tak v podstatě vám tady jde displej a tady vám prostě, nejde to, abych já vám do mysli si prohrabal. Můžu cítit vaše emoce, takže vím, když mi třeba někdo lže. Jasně. Můžu vědět to, na co myslíte, takže žena už si nepředem nesmí myslet na to, co mi zabalila na Vánoce. To já to hnedka vím. A pak je taky možné vnuknout myšlenku. Vnuknout myšlenku je super. Tak to je vlastně takový jedajský trik. Ano. To nejsou ty droidi, které hledáte. Tak to funguje. Nepojďme se podívat vedle? Můžem. Vezmem tu kameru. Mám otázku. Můžu položit? No jasně, dávej. Počkej. Musíš tam bejt? Když na vás jako máte takový ten jako
tím tělem, že projde ta energie tím tělem, tak se říká, že na vás sáhla smrt. Tak to otřepání. Jestli víte, co myslím. Mhm. Je to pravda, nebo tam jako pověra? Není to smrt. Ale je to něco, že se někdo vás jako dotkne? Ano. Že vám sama chce třeba komunikovat Ano. nějaký. Se děje hrozně často, ty vole. No, kámo. Poznáte, jestli na něm třeba je něco teď přilepenýho? Já Nemůže být v mojí blízkosti, nemůže. Aha. jsem safe teďko. Ty máš Tak já- kámo ženskou v tom, v dílně. Já mám teda pocit, že na mě něco dlouhodobě přilepenýho je. Ale Takže snažila se s náma, když jsme tady seděli, tak se s náma snažila mluvit. ta támo tam teď, nebo Ano. ta se mnou cestuje dlouho. Není, Ty jsi říkal, že nemůže tady být, když jste... Nemůže, ale může se snažit jako kontaktovat. Jo, to jsou ty věci, že žena si stěžovala, že doma furt jako mluví nějaké dítě, když se koupe, to nějaká holčička. A pak se zjistilo, že ta holčička, co je na Svojenově, co tam umřela v těch 4 letech, tak se snaží s náma komunikovat, že dokonce povolávala i mého synka, i tam přijdeme. On taky říká, hele, tady se mu mluvila nějaká holčička, přijdeme na hrad. Ježíšmarja, no, tak musíme na Svojenov. Ale dneska nespím, ty vole. jako otvírá to strašně moc jako otázek, protože vlastně věci, které můžeme považovat za náhody, vrzání, takhle, vlastně díky tomu jsem se ještě dostal k jiný otázce. Existuje hodně falešných případů, jako kdy lidi si myslí, že se něco děje a něm se neděje nic. Dá se to třeba říct, že to je půl na půl? Ano. Je to něco jako hypochondři, tak jsou hypoduchové. Ne, hypoduché, prostě to jsou věci, které si lidi neumí vysvětlit, jako když dochází teplné roztažnosti materiálu, takže on to začne vrzat. Jasně. Jo, když má v místnosti, když jsou, to třeba bývá v místnosti, kde topíte a na chodbě je chladno, tak to dřevo, ti dveří je v rozdílu teplot a tam dochází. Tak to vrže a někdo si myslí. Když už fyzicky slyšíte, že někdo dupe nad váma a nikdo tam nemá co dělat. Bože, mě tam furt někdo chodí. Nekecam. A já vždycky jdu, jestli tam někdo je a nikdo tam není. Tady tam možná bude víc u mě, podle mě. Přece jenom je to pracovní areál, jako vlastně byl to... Pracovní areál, vidí, že tam je hodně lidí, snaží se s ním komunikovat, je tam hodně kovu. Můžeme to vyřešit. Jdem se tam podívat. Takhle to nabírá úplně jiný smysl v té tmě. Takhle to vypadá fakt, když jdeme lovit ducha. Můžu udělat jako triček, jako duchařský, jo? Už nám duch otevře dveře. My jsme čuměli, co kdyby nás vykop teď dveřma, ty vole. Robotky dáme dole. Tak co? Já to tady porozsvítím, jo? Já se podívám, jestli je všechno na svém místě. Co vám řeknu, že tady na těch schodech právě byl obraz. Tyjo, teď mi normálně naběžela husí kůže, ale nekecám úplně po svém těle. Ale jako brutálně. Čum. Tak čum. Tak čum. Kámo, úplně všude. Děláš si prdel. Tak já vám řeknu, co se tady dělo, jo? Tamhle v tom místě byl obraz s mýma kámošema, ten celý křupnul a spadl tady. Ten se očividně moc nelíbil. Ten šel a rupnul tady. Tady byla helma a skončila tamhle, přímo vlastně jako naproti dívající se na mě, což by, jako kdyby ta helma spadla, by byla třeba za rozlučená. Ale byla tady a koukala se tím směrem. A máte husí kůži? Já docela dost. Ale tak... Nejsme tu sami. Nejsme tady jinde. My stojí bradavky. Máš husí kůži? Určitě to nejsme sami. Kámo, ty máš taky husí kůži, ne? Vidíš to? Čum, ale brutální. A jo. Ty vole, kámo, co se to děje? Co se to děje, čum? Já nevím, jestli tam chci jít popravdě. V klidu, pojďte.
tady dneska se děly nějaký věci na dveřích a vlastně bylo slyšet, jak když na něj jakoby někdo škrábe. A bylo to slyšet jako takhle. Akorát z druhé strany. Kam jsou to dveře? Pojďte. Tady je kancelář, tam mám psa teď. My si můžeme rozsvítit ještě. Tady vidíte, je kamera, jo. Tam se nelekněte, proboha. Tam je panák takový temnej. To není. Je strašák jenom. Jestli v něm nic není, jo. Tady je kuchyň. A tady je šatna. Panáka nechte bejt. To je miláček. Ale jako nejvíc jsem to cítil v té tělocvičně, popravdě, jo. I když tady teď možná taky trošku. Počkat, tady to i smrdí. Pojď sem. Já nevím, nikam, jak je bejt. Tady to nějak smrdí najednou. Snad to jsou jenom hadry. Tady to smrdí jak maso, kámo. Vidíš to? Tady to vážně jak smrdí. Ne. Tady. Kámo. No pojďme. Kde jsi tam zasíná? No, to je zasnou vůbec. Ale už tady nebude nikdy vaření jako předtím, už se obávám, jo? Ne, vyřešíme to. Je nepotřeba to respektovat. Takže tady něco je. Není to něco, je tady někdo. Někdo. Byla to slečna. Je to ženská podstata. Co se jí stalo, to nevím, že teďka se bojí. No tak většinou bývá, že když já přijdu do těch prostor, tak se dost jako zrknou, jsem schopen ji lokalizovat, ale až jsem dostatečně daleko, tak pak začne komunikovat, takže ví, že jsem neublížil. Mám tu tendenci. Takže já pak tady zanechám otevřenou bránu a pak si potom třeba za týden si zavoláme. Většinou pak ty následky, to, co je, když to odejde, tak ty 3 dny trvá, než se to všechno uklidní dá do nějakého normálu. Může, takhle poznáte, že to tady jako ovlivňuje. Podle mě je tady strašně dlouho v tom případě, protože tady se ty věci děly hned od začátku. Ale pro ně není čas. Pro ně čas nic neznamená, pro ně to je... Slyšel jsi to taky? Ano, Slyšeli jste to? to je kočka. Slyšel jsem to taky, kámo, tak to nebyla kočka. Já slyšel jsi to. Slyšeli? No tak jste ji slyšeli. Kámo, já mám úplně nervy. Však vidíte, komunikuje s náma. No. To není prdel. Jo, to rozhodně není Kámo, to legrace, není to vůbec- není ta automatika, to je to, že se s náma snaží mluvit a Jako si dělám prdel. teďka ví, že jí neublížím. Je úplně super miru. No fakt klidu. Jo, my nejsme tady od toho, abychom jí ublížili, abychom na ní byli zlí. Je to Potřebuje pomoct. jako Co se jí kurky. stalo? Co jí proč tady? To nám teď nekomunikuje, ne? Já vám to můžu, až budu odsud dál. Většinou je to fakt, když já jsem v tom místě, nachystám pro ty lidi, já jim akorát řeknu, že se mě nemusí bát. A pak třeba, já nevím, jsem kilometr daleko, tak najednou ty emoce začnou mi fakt povídat. A já vám řeknu zítra, co a jak. A teď se fakt bojí. Tak když na vás fakt přijde jako velký hovado namustrovaný, tak taky jako mu nic neřeknete. Já Musíte právě mít ten jo. pocit, Jsem se vyvrach. já jsem měl pána, který mi pomáhal se bavit se zákazníky, kteří neplatili. Pan, který se tak vlezl do dveří a když mi poprvé přišel do kanceláře, tak jsem vytoval všechno. Nic víc, jo? Ale toto je v tom... Neškodím si tam tou figurínou, jo? Je to nepřáhnitelný. Ne, to nemá vliv. To asi nevnímání. Jo, třeba to jsou ty věci, že Jako mi tady někdo říkal, když zjistíte, že třeba jsou také babské radio, dejte tady šalevy, jo, dejte tady sůl a také ty věci vykuřte to zasvěcenou vodou. To jsou věci, které to je legrace. Jo, to opravdu s nimi, oni fakt potřebují pomoct. Oni nepotřebují zahánět. A můžeme takhle prostě, když slezeme tady, jako lokalizovat fakt, jako že tady je teda? Je tamhle v kuchyni. Kuch. No, já už nic neuvařím. Má k tomu nějakou vazbu. Proč, to se dozvím později. Teďka fakt nejsem schopen... Ale já, hele, normálně tady, to mám ale jako úplně nejvíc tam tady dole, jako tady teď takhle. Hele, nekecám, tady to cítím jako úplně brutál. Tady se to vždycky úplně spustí celý až na nohy. Tady to necítíte? Nebo to cítím já?
Já to cítím strašně tady, možná ještě tady, tady jsou ještě koupelny. Dobře, to ne. Zapnul bránu. Jo, takže tady je i to vyhání jako to, co lidé řeší, takže to je opravdu, to není vyhání lidí kšu a kša, opravdu fakt oni potřebují pomoct, potřebují komunikovat. Byl jeden díl výměny manželek a tam prostě začal díl a hele, oni tam mají jako problém. A za chvilku už tam byl kněz, který tam jako vysvětloval, babičku vyhánil ze sklepa, no, takže to jsou... To je možná třeba něco, co by toho ducha možná klidně mohlo i naštvat, ne? Nebo není to tak? Nebo to tak nevnímá? Že to je vlastně nějaká emoce, je to jeho ohrožení, ale opravdu fakt více než 80% těchto lidí, nebo to, co tady zůstává, fakt potřebuje pomoc. Jenom opravdu podat pomocnou ruku, komunikovat. Není to vyhání jako nějaké kočky nebo nějakého obtížného zvířete, a lidi to vyhání, protože neví, co s tím mají dělat, bojí se toho. Zajímavý, to je to, proč, když je na vás zasedána ženská, protože se z ní nebavíte. A tomu to nevydržím. V tomhle moc dobrý nejsem. Co si budeme? I to se dá naučit. Proč je právě ne? Je to těžký, ale dá se to Jinak, že jako prostě dráždit hlada bosou nohou, že jo. Se rád. Vlastně jo, tak já moc děkuji, já jsem zvědavý, co si napíšeme, to si ještě prohodíme sem taky. Já jsem zvědavý. Říkám, chvilku tady budete mít, když tam mi ukážete něco kového, čeho si nedoříkají normální lidé. Jsme v tělocvičí. Tam bude nahoru po těch žebřinách. Jako lezu tam. Lezete. Ale takhle. Pokud, tak asi okna tamhle. Jako voví. Protože já jsem udal bránu a říkal jsem, paní, prosím vás, teďka nechoďte, nedotýkejte se do zábradlí a za 2 dny psal, já jsem dostal takovou pecku, až jsem se zadal na prdel. Počkej, tady dostávám furt rány. Statické elektriky. Jako ne, to je opravdu jiná energie. Ale jako to tady dostávám jako bomby. Normálně od čeho. Tak víte, čeho se nedotýkám? Moc tohohle sloupu, nebo toho okna zatím. To je litina svod. Tak asi tam to bude... Ale to zatím asi ne, to je normálně, to je ze železa. Tohle ne, to špatně vybralo. A tady je když tak železný okno. A nebo... Tady dole, všiml se, tam je komín, tam je obruč, tam blízko jsou i plody, já to dám tady vlastně na slupek na plotu, tam je jistota toho, co je. Fakt, jako kdybyste se dotkli 500 a 500 V, dostanete pecku je hrom. Opravdu. To nechci. Jo, zabrní vás brutálně ruka, slabost. Fakt není to dobrý. Je potřeba vědět, takže tam, kde se vyskytují, kde se normálně pohybují lidi, a kdyby se fakt toho někdo dotkl, tak mu to může opravdu ublížit. Není to legrace. Jo, fakt není to jako sranda. Víte, čeho se můžete dotknout železného, čeho se nikdo nedotýká. Tady tohle sloupu nahoře. To se klidně dotknout můžete. Tam uhnu s mixákem. A nebo můžete u toho komínu, no. Ne, fakt bude to bezpečnější, když to dám mimo ten prostor. Dám to na ten sloupek toho plotu. Jo, plotu. Tam je i plot, oplocení, tak to bude na tom sloupku, tam to bude fungovat, já vám potom řeknu, co je, protože jsou tady ještě v tom stavení dole. Tady, vedle. Tam v té zřícení je tam, no. Tam ještě jsou pozůstatky. No, tak jako tady asi dost pravděpodobně těma duchama budeme dost obklopený, takže se sem možná budou stát. Ve Zlíně si paní stěžovala, že tam má nějaký problémy, a pak je tam v podstatě baráku, tam toho bylo jak návštěvnický zájezd, a pak když se to zavřel bránou, tak jsem říkal, no jak tady 15, jako tam prošla. Takže to fakt nikdy je... A mohla tato entita, duch, slečna, cestovat všude se mnou teda v tom případě? Nebo je vázaná na tohle místo spíš? Tak bych se vás musel chvilku dotýkat. Nebude na tom nic sexuálně, jenom v podstatě vnímat tu energii toho, co jak je. to jdeme na to? V klidu, ne úplně volně, v klidu. Je tam toho víc. Ano. To není ona. Ale je tam někdo ještě, jo? 2. OK. No vy jste byl na Bali, že? Já jsem furt.
Ale není to nic, co by vám ubližovalo. Je to prostě souputník. Co to znamená? Prostě to s vámi je to vůzovka bar, to vás to jako kámoše. Dobrý, to beru. Jo, to někdy fakt na někoho je, jakmile takhle někdo je navázaný, tak ta ruka z toho fakt... Existují duchové, který by nám takhle mohli pomáhat? Existují takový, to vidíte, jsem se zapomněl zeptat. Je to Jsou, já mám třeba v práci... strážní anděle, takzvaně. Jsou to, kteří sice necestují, já mám třeba v práci, je to nejspíš babička Vladimíra Menčíka. Já mám kancelář tam kde on dřív bydlel, i jeho babička. A je to velice příjemná paní. Občas je dobře si s tím popovídat. Můžeme teda jako poznat, že by třeba někdo z náma takhle zůstal z rodiny z nějakých důvodů? Můžete. Aha. Jo, je to poznat. Opravdu vnímejte, je potřeba vnímat ty emoce v té blízkosti, jestli jsou negativní, jaké, a když je to právě někdo z té rodiny, tak většinou jsou to kladné emoce a opravdu člověk má pocit, že tam pořád ten brácha nebo ta sestra prostě, nebo maminka tady někde a pořád si s tím možnost Poznám to povídat. třeba, když se dostanu do toho místa, kde ten člověk byl? Ano. Zesiluje se to? Musím skvěle vyzkoušet. Mám pár tipů. Jo, někdy je ten problém, že třeba měli jsme taky v rodině, měli případ, že jsem šel vlastně na to místo, kde brácha umřel, ten člověk, jestli tam ještě je. Mm-hmm. Jo, jestli opravdu tady nebloumá, nebo jestli nepotřebuje pomoct, naštěstí byl pryč, už přišel na druhou stranu, takže to nebylo potřeba řešit, ale toto jsou věci, kde... Já vám moc děkuju, to byl neuvěřitelně výživný rozhovor. Moc jsme to neprobrali. No, tak si vás pozveme znovu. Nás zajímá samozřejmě ten druhý přechod tam, co se děje. To nás zajímá hodně, popravdě.